Po krásné nemovitosti v srdci Jizerských hor chtěli byste dům, ve kterém můžete bydlet celoročně. Stejně tak ho ale využívat jako moderní chalupu? Vítejte v Bílém potoce pod Smrkem. Klidné místě, kde lišky dávají dobrou noc. Šikovně rozdělen na 3 bytové jednotky, každá s originální koupelnou. Jeden byt tvoří celé přízemí a 2 se nachází v podkroví se samostatným vchodem. Jednoduše tady lze podkrovní prostory pronajímat, aniž byste byli jakkoliv rušeni. Co by kamenem dohodil, naleznete proslavený ráj dynamických stezek pro horská kola, single track pod Smrkem a pro milovníky běžeckých lyží se zde nachází Jizerská magistrála. Za zmínku stojí i pro turistiku stvořená nádherná okolní příroda. Mé jméno je Lukáš Otradovec a budu se na vás těšit na prohlídkách.